Čauky, mňauky, moje jméno je Fibu, já jsem tam u dalšího videa. Rozhodl jsem se natočit zase naše slavné motorky. Tak jo, něco zase nám tu vypadala elektrika, takže to jsem dělal celou znova. Takže se zahrám tady ten závod. Takže tady to tu hru už znáte. Žerem. A tady to ty pohledy na výběr, já si jsem tady chytnem. Naše první vlajka. Jsme první. Filibere. Šeš bodů. Skok. Skok šeš bodů. Přiš baruč, skok, do vodič, přiš baruč, skok, plyn, požární, další vajka, už jenom 4 vajky, projedem a jsme v cílí, musíme to vydržet. Zatím je teďka toto je jakže náš první závod, takže to ještě easy. A pak to bude postupně dál a dál a dál. Tady grbalky. Finish. Skok finishovi. A držka nakonec. A vítězí. Ale jo. Tak. Počkat si jen tak to. Dělám to 2 minuty, takže máme času dost. Zkusme salto dopředu. Ne. Jsme na to jinak. Tak ne. O, vedle nás je KTM. Vlevo. Slyším ty jsou skoro samé stupěné vlacky. Slyším jenom dvou takty. Jedině já mám 4 takt. S mojí Hondou. Tak trošku jist tak, ať to vyberám. Plyn. Tak. Dneska nebo zítra ještě možná budu natáčet s mojím kamošem ještě Ondra, možná. A potom mám pro vás ještě jedno takové milé překvapko. To bude v pátek, v sobotu a v neděli. Však uvidíte, nechte se překvapit. Skok, mám držka. Já rovně. A finish. Uděláme nějaký trik, jo? Jedna ruchy. Zase jsme první. 7000 jsme si vydělali. Já bych si koupil jinč motor. KTM 200 pare. Kaš. Mně se líbí tady tuto. Nevím jak vy. Asi oranžové. Tak. To by se točilo. I když jsem si to mohl vytvnit ještě víc. Jo, super, už je zvířat tady. Tak jo. Lepší gusto. Mm.
Teďka jinčí trik? Jo. To je on čo. Zase ta naše pěkná blondýnka kroutící se zadkem. No to ta nekroutila zadkem, ale spíš kamera se kroutila. O, jo, dobrý start, tak nemoc, ale on se mě snažil nabourat. To potom oplatím. Tak ples, z toho platím, jenom tady si zaskaču. Tak ples. Ještě, jo, to si. 125. Ne, já jsem ho chtěl nabourat, sakra. Ne, jo, št. Tak. Možná bude ještě druhý díl. Kdyby jsem si chtěl ještě zahrát, by jsem vám mohl ukázat volta. Jo, jsme se první kašlání, nebudu ho obrat. Ne, sál to ještě ne, to bude až tarik. Sál to mortále a držka. Ne, jo, jsem šestý, já jsem to zapomněl stopnout, ne. Ne. Shit. Jak by řekl můj kámoš Peters, aj karamba. Jsme zase první. Tarek, ty hajzl. Vídek. Teďka mi zase spadne. Ne, já jsem 11. Já jsem to zase zapomněl. Stopnout. Máš štěstí. Ne, já jsem poslední, pusťte mě. Nechci být poslední. Ne. Prosím. Jo, my jsme devátí. Devátí předposlední kolo. To ještě můžem dát. Jenom to nesmím pokazit. Pokadit teda. Jako třeba steč. Prosím. Gátě nosím. Jo a ještě víte, proč mi to, když třeba natočím více minutové video než 15 minut. Proč mi to tam píše, že se sek nemůžu točit videa víc přes 15 minut, tak jestli víte, proč to dělat, tak mi to napište do komentářů, prosím, že mě by to moc zajímalo. A teďka jdem hrát. Ještě to musím dohnat. Držím kotel. Samozřejmě teďka. A je to obře... Jo, tu je druhý. Držte mi palce, musím být aspoň druzí. Jo, bolest.
Jo, tam byl první. Já už jsem viděl prvního, ale my už jsme těsně od sebe, takže... Jo, my jsme první! Jo, on je ještě za náma, jeď! Jeď. Jo! Ne, já jsem chtěl trik, dělal si srandu. Jsem chtěl udělat trik, asi mě nepovedl. Ale jo, dobré, vyhráli jsme. Takže to už by asi stačilo. Tak si podívám na sebe. Se nám zamotá hlava. A čau!